Smích léčí a dobře to ví i pan Jiří Pospíšil, který pracuje na poště v Abertamech. Na Českou poštu nastoupil v lednu 2015 jako přepážkový pracovník specialista a na této pozici působí dodnes. Mimo to v období nedostatku doručovatelů pomáhal i s doručováním zásilek či novin. Ve své současné pozici má na starosti veškeré poštovní produkty, včetně těch finančních, a je tak schopen pomoci a poradit zákazníkům s odesláním zásilky či se založením bankovního účtu. Protože je místní a s většinou obyvatel se zná osobně, dokáže odhadnout, kdo přijde na pobočku ve který den a jaký bude mít požadavek. Nevýhodou je pak to, že někteří zákazníci neberou ohled na pracovní dobu a zavolají i ve večerních hodinách s dotazem na balíček či očekávaný dopis. Ale jak sám říká, to jsou radosti a starosti práce a života v menší obci. Jiří Pospíšil také pomáhá lidem i po práci na České poště. V projektu Jízda naděje, který zajišťuje zájmové sdružení Pomáhej srdcem, rozdává radost dětem v roli klauna. Z peněz vybraných na těchto i jiných akcích pak Jízda naděje pomáhá vždy jednomu konkrétnímu dítěti v daném roce. Pan Pospíšil vystupuje jak na akcích pořádaných již zmíněným sdružením, tak i na těch v nemocničních zařízeních či na různých benefičních akcích, kde opět vybrané peníze putují těm, jejich život by byl bez pomoci ostatních o mnoho těžší. Česká pošta pak v rámci své nadace pomohla Jízdě naděje v roce 2018 peněžním darem. Pokud zbyde ještě nějaký volný čas, jde si Jiří Pospíšil zahrát šipky. Spolu s kolegy figuruje ve třetí lize Unie šipkových organizací. Nebo si v rámci relaxace zajde na procházku se psem, či podnikne nějakou delší túru, aby opět načerpal novou energii pro své pracovní i mimopracovní aktivity. I takoví jsou lidé České pošty.